varianta, která bude umožnit hlavně bezpečný průjezd celé téhleté překážky. Jejíž výška nad zemí je nějakých 11,5 metrů, pokud se pamatuju, pokud jsem přesný, a z téhleté strany je 100% stoupání, neboli 45 stupňů, tak jak to vidíte. Nevím, zkusíme sledovat, jestli už teď přijde, jestli teďka přijde ten pokus. Ještě ne, ještě je to kontrola dráhy nebo překážky z opačného směru a v této chvíli se mi chce říct, teď už můžeme být zvědaví, jestli se už teďka tohleto podaří nebo nepodaří. Otáčky motorů, on tam prostě vjel. Libor Václavík se svou Tatrou 810 je nahoře. Dostal do vrcholu téhleté překážky byl Monster Libros. On tam vyjel. Je to polovina toho samotného, nyní se musí ještě bezpečně dostat dolů. Je to možná horší než samotný výjezd. Petr Tešnar jako spolujezdec zažívá své pocity v této chvíli, ale taky kontrolu a rozchodko a vzdálenost pravého kola od této překážky. Každopádně musí jít dolů. Slabým skokem, ale sjel to. Viděli jste, že ten sjezd dolů je mnohem nebezpečnější než samotný výjezd. Viděli jste chování celého auta, celé zadní nápravy, která možná byla metr nad zemí. Možná půl metru nad zemí, nevím, moc jak to vypadalo, každopádně strašidelně.